právě jsem prožil to nejhorší, co mě v životě čekalo. Autobusovou zastávku Xaverov. Je umístěná poblíž bývalé osady Xaverov, což je část Prahy, která dnes spadá pod Horní Počernice. Samotná zastávka leží na ulici Bežlíkova a je to svým způsobem konečná, akorát na ní nic nekončí. Ten nejjednodušší důvod nám může dojít hned. O zastávku vedle se totiž nachází šikovnější obratiště ve Žlípku. Tam končí linka 273 z Černého mostu a sem už dojede jenom okrajová 269 z Letňan nebo Uříněvse. Navíc sem zajíždí část spojů linky 261, dříve označované jako 222, které končí u zastávky Výzkumné ústavy Běchovice. Právě tyto spoje využívají samotné obratiště. Vždycky přejedou od Běchovic, zastaví v zastávce v obratišti a pak odjedou stejným směrem. Jak je vidět, zastávka je odporná, ale vzhledem k tomu, že je taky strašně nepořádná, tak většinou stačí, když cestující stoupne kamkoliv do silnice a autobus ho nabere. Nástup už je řešen na trochu lepším nástupiště na druhé straně silnice, ale je tady zase ta nevýhoda, že pokud by měl autobus zajet na nástupiště pořádně, nevytočil by tu zatáčku do obratiště. Takže to vlastně taky nefunguje. Ještě jedno nástupiště pro projíždějící linku 269 je o něco severněji. A opět, netvrďte mi, že by do téhle zastávky dokázal normální řidič se standardním autobusem pořádně zajet. Aspoň už tu máme snesitelný přístřežek, až na to, že v tomhle směru zase skoro nikdo nastupuje. Ale úplně všechno tu špatné není, kromě určité skladové části zabírá celý západní prostor od silnice Louka s koňmi. Takže pokud si cestující najde dobrý výhled a zrovna neprší, dá se tu docela příjemně žít. Vlastně ještě zbývá otázka, dá se tohle vůbec považovat za Prahu? Za krásný rozpadlý statek z Vysočiny dávám 51%.